Čau lidi, tak přesně za 2 dny mě čeká můj první poloviční Ironman v Hradci. Tak se pojďme podívat na to, co všechno budu mít sebou, co všechno na toho Ironmana potřebuju. Jen abych to dal celý do kontextu, tak na Ironmana jsem začal trénovat před 79 dny, nebo před 79 dny jsem se vlastně rozhodl, že se přihlásím na tuhle soutěž, bez toho aniž bych uměl plavat, měl kolo a nebo jakýkoliv zkušenosti s triatlonem. Tak jo, tak já vám teda ukážu, co všechno potřebuju na nedělního Ironmana. Jdeme na to, začínáme u plavání. Tak začal bych asi tím nejpodstatnějším kusem a to je tahle ta věcička, neopren, plavecký neopren. Proč ho mám? Vlastně ty závody jsou v řece, je to v Labi, voda má zatím prej něco kolem 20 stupňů, takže neopren je ještě v rámci pravidel povolený. Tam je to ještě, abych vám to vysvětlil, do 16 stupňů je neopren vždycky povinný, od 16 do 23,5, myslím, že do 23,5 je možnost si ho vzít a od 24 nebo od 23,5 už je zakázaný, protože by v něm bylo velký vedro. Každopádně, já se ho budu brát, protože on lehce nadznáší, takže mám v tom takový jako pocit trošku větší jistoty u toho kraula, protože mi sem tam padají nohy, ale je to super věc, dobře se v tom plave, je to takový trošku tuší, hůř se v tom trošku hejbe, ale když si na to člověk zvykne, tak je to celkem fajn a když jsem to zkoušel, tak mě to vyhovuje. Takže neopren. No a další věc, kterou budu potřebovat na plavání, tak jsou plavecký brýle. Já mám tyhle z dekáče, by the way, i ten neopren je z dekáče. Jo, a to je všechno z dekáče. Potřebuju tyhle plavecký brýle, mám i svoji vlastní takovou hezkou žlutou čepičku plaveckou s nějakým, myslím, že s lachtanem, nebo co to je. Nicméně tu si vzít nemůžu, protože na Ironmanovi dostanu speciální jejich Ironmanáckou, takže není povoleno si brát vlastní. Myslím, že prej jako můžu mít tuhle pod tou první čepicí, což mi nedává úplně extra význam. Ještě jedna věc, kterou si beru sebou na plavání. Tak můžete tipovat, máte na to 3 vteřiny. Správně, jsou to mý Pokémonový Crocsy. Hlavně tady s Blastoisem, který si myslím, že mě zachrání a potom, kdybych potřeboval lítat, tak mám i s Charizardem. Tyhle ty boty si beru na celý den, samozřejmě v nich nebudu plavat, to by asi nešlo a tak. Jenom abyste věděli, že sebou budu mít své Pokémonový Crocsy. Možná si říkáte, co budu mít pod tím neoprenem, že jo? Tam budu mít triatlonovou kombinézu, kterou vám hnedka ukážu, protože jdeme na kolo, jdeme se podívat, co všechno budu potřebovat na kole a víc si řekneme tam. Můžeme začít s výbavou na kolo, samozřejmě asi vás všechny zajímá nejvíc to kolo, takže já si ho nechám nakonec. Budu mít teda na sobě budu mít triatlonovou kombinézu, musím poděkovat české firmě Atex Sport, která mě kontaktovala a kombinézu mi dala, což je jako neuvěřitelný, že prostě mi lidi něco dávají zadarmo, moc si toho vážím, děkuju. Tato super kombinéza se do ní úplně zamiloval. Ten design navrhl Atex společně s Pavlem Bohlem, což je český triatlonista, je to profesionál v Ironmanovi. Myslím si, že v neděli zrovna jede taky, takže tam budeme minimálně 2 lidi, kteří budou mít takovýhle krásný dres. Jde vedro. Tak, pokračujeme. Helma z dekáče. Mám cykloponožky, taky z dekáče. A moje tretry. Černý Van Rysel, nevím, jak se to vyslovuje. Každopádně hádejte odkud jsou? Z dekáče. A jdeme na to hlavní. Co se týče kola, tak budu mít Garminy, ty mám po celou dobu závodu. Mám 970 Forerunner,
skvělé hodinky na ten typ sportu. Je tady už předpřipravený program triatlon, což je super, prostě automaticky se ti to přepíná. Když přeběhneš z vody na kolo a tak dále. Jsou skvělý, vypadají hezky a jsem měl předtím Apple Watchky, ty si myslím, že by nevydržely prostě celý ten závod nabitý, tyhle ty hodinky, už jsem nabíjel jsem je, myslím si, že někdy minulý týden a furt fachají, teďka mají 20% a myslím si, že ještě vydržej 3 dny. No, na kole budu mít přimontovaný tady ten cyklopočítač Garmin Edge 840, může si tam natáhnout trasu, takže víš, kudy pojedeš, ukazuje ti to převýšení, v jaký fázi seš toho svýho tréninku a tak dále. Plus to mám propojený s touhle skvělou věcí, s Garmin Varia RTL 515, je to cykloradar, super věc, ukazuje to, jak daleko za tebou je nějaký auto a varuje tě to na tomhle počítači, takže pro bezpečnost je to super. Já se docela dost bojím jezdit na silnicích, což je docela vtipný, že jsem si koupil silničku, že jo, no. Každopádně tohle tam budu mít přimontovaný, minimálně to bude fungovat jako světlo, když za mnou pojede někdo hodně rychle, tak aspoň uvidím, že prostě mě někdo předjíždí. Super věci, všechny tyhle Garmin věci mám ze Scanbike.cz. Vím, že tam mají tyhle věci za nejlepší cenu. Kamenný obchod mají v Praze, od Scanbike.cz mám i servis, že když byste potřebovali servisovat kolo, tak když půjdete na Scanbike.cz, objednáte si servis kola a jste z Prahy, tak oni přijdou k vám domů, vyzvednou kolo, vyservisujou ho, přivezou ho k vám domů a když použijete ještě k tomu kód Si dobrý, tak tu rozvážku, nebo vlastně to, že k vám přijedou a potom vám ho to kolo přivezou, odvezou, budete mít zdarma. Takže pokud chcete Garminy na kolo, nebo prostě Garminy na běhání, nebo servisovat kolo, tak Scanbike.cz. No a teď se pojďme podívat na samotný kolo, vím, že vás to zajímá asi ze všeho nejvíc, protože kdo mě sledujete, tak víte, že před těma 79 dny jsem neměl kolo a byl jsem z toho docela jako špatný, protože tohle je vždycky jako dost drahá záležitost si koupit kolo, obzvlášť když si chcete koupit nějakou silničku, která ještě za něco stojí. Takže já jsem si pořídil tuhle střelu, karbonový, elektrický, dělá to krásný zvuk, poslouchej. Italská klasika, budete mít krásný 2 bidony z dekáče. Kolo je z druhé ruky, přebíral jsem ho od pána, chlapa. Musel ho prodat, protože má děti a už na to neměl čas. Jsem tohle kolo koupil já. Má to ještě tuhle kozu, která je super, já se v tom stále učím jezdit. Ještě jsem mu nevymyslel jméno, takže pokud vás něco napadne, tak mi to napište do komentářů a nejlepší jméno si, nevím, nechám vytisknout nálepku a dám se takhle sem. Tak, pište do komentářů. No a teď běh. Pořád budu v tomhle nádherném dresu od Atexu. By the way, tohle to budu mít i pod tím neoprenem, že nebudu mít plavky pod neoprenem a potom se převlíkat. Celou dobu budu mít na sobě tady ten dres, který mě provede celým závodem. A by the way, mega co mě na tom baví nejvíc, je, že vlastně ty barvy, jo, oni mečujou. Prostě noha k noze, chápete to? Prostě to takhle mečuje. Střela. Ta kombinéza je prostě špica. Jo, ještě to bliká. Oba. Ještě jednou. To nechápeš prostě. No, na hlavě budu mít tu super kšiltovku od Kipranu. Dekáč. Fusky, Kipran. Na nohách budu mít tyhle střely, jsou taky z dekáče, Kiprany. Jsou to Kipran KD 900.2. Mega jsem si ty boty teďka oblíbil, já jsem předtím běhal v Adidaskách, v Evo SL,
Nicméně tyhle ty boty mi přijdou, že mi víc drží patu, jsou takový o trošku pevnější a tvrdší, nejsou to takový jako měkký polštářky. Stojí, myslím si, že 2,5 a jsou to fakt jako střely, jako mega střely. A běží se v nich rychle, což je nejdůležitější, když jste pomalý. Na očích nebudu mít nic jiného než tyhle ty žlutý, krásný, já jim říkám Pikachu brejle, jsou od značky Picha. Nenahlašte mě za to, že jsem řekl něco, ta značka se tak fakt jmenuje, se Pitcha pro vás, některý, kteří jste to stále nepochopili. Yes, výživa. Asi to nejdůležitější, to je vlastně taková ta čtvrtá disciplína celého toho závodu. Mám super produkty, Maurten gely a pitíčka, dostal jsem je od Ultramenu.cz. Mají rozhodně za nejlepší cenu tady v Čechách, takže jestli hledáte Maurteny, jsou to vlastně takovýhle ty, určitě jste je někde viděli, používá to pomalu každý profík, jsou takovýhle černý a bílý gely, jo, ten bílý je s kofeinem, černý jsou bez kofeinu. Plus jsem od nich, od Ultramenu dostal pitíčka a tyčinky, jo, což vlastně tohle to budu pít během celého Ironmana. Tyčinky něco jako nějakou pevnou stravu, abych do sebe dostal. Tyhle ty gely jsou bez chuti, je to fakt jenom taková gelová konzistence, ale co jsem slyšel, tak nedělají problémy s břichem, takže, což je dobrý, protože nechcete potkat hraby kákulu na 40. kilometru na kole. Samozřejmě beru s sebou jako podporu svoji přítelkyni, které děkuju za podporu, bez ní by to bylo o dost těžší, nebo milionkrát těžší. Takže děkuju Adel. Triathlete. No a co mě čeká teď? Teďka mám poslední 2 dny před sebou, před závodama, zítra jedeme do depa, do Hradce, už se jdeme ubytovat, jdu odevzdat kolo, jdu odevzdat veškeré vybavení, projít si trošku to depo, ať vím kde co je, trošku to pocukruju, posachruju, dělám pořádný carb loading a v neděli jdu na start, tak mi držte palce a určitě čekejte další vlog z samotného závodu. Takže tak, držte mi palce a vidíme se u dalšího videa. Čau.